Ahoj, vítejte na mém kanále. Dnes se budeme věnovat technice zvané makrame, kterou možná znáte také jako drhání. Je to fascinující a zároveň relaxační metoda, při které se ze šňůry splétají různé uzly, a to bez použití jehlic nebo háčků. Je úžasné, co všechno můžete vytvořit jen pomocí rukou a několika základních uzlů. Co všechno si můžete pomocí makrame vytvořit? Možnosti jsou téměř neomezené. Můžete si vyrobit oděvy, jako jsou například vesty nebo šaty, stylové opasky, nádherné šperky, včetně náramku a náhrdelníku, praktické kabelky a samozřejmě také různé bytové doplňky, jako jsou závěsy na květináče, nástěnné dekorace nebo polštáře. Dnes mám pro vás speciální projekt. Je to jednoduchý návod na výrobu makramé andělky. Tato andělka může sloužit jako krásný dárek pro vaše blízké nebo jako roztomilá ozdoba na vánoční stromeček. Nejenže je andělka krásná, ale také je její výroba skvělým způsobem, jak si odpočinout a zároveň vyrobit něco vlastnoručně. Aby byl návod co nejjasnější a nejpřehlednější, pozvala jsem si na pomoc kolegyni z naší terapeutické dílny. Tato dílna je místem, kde se lidé mohou naučit nové dovednosti, relaxovat a zároveň tvořit krásné věci. Má kolegyně vám krok za krokem předvede celý postup výroby makramé andělky. Uvidíte, že to není tak složité, jak by se mohlo zdát, a že výsledkem bude nádherná dekorace. Než se ale pustíme do samotného tvoření, podívejme se, co všechno budeme na naši andělku potřebovat. Připravte si bavlněnou šňůru pro makramé, kde doporučuji kvalitní bavlněnou šňůru, která je příjemná na dotek a snadno se s ní pracuje. Ostré nůžky, které dobře stříhají, budou při práci s makramé nepostradatelné. Drátek na provlečení korálku, kartáček na vyčesávání kočičí srsti je překvapivě užitečný nástroj pro jemné rozčesání a úpravu šňůr, aby vypadaly pěkně a rovnoměrně. Lněný provázek na detailní práce a dokončovací úpravy. Destičku jako pracovní plochu, na které budeme pracovat, aby se nám projekt snadněji tvořil. A nakonec dárkové balení, kde budete potřebovat výkres a zalepovací sáček, pokud chcete svou andělku darovat. Takže si připravte všechny tyto věci, pohodlně se usaďte a pojďme se společně pustit do tvoření. Věřím, že si tento projekt užijete stejně jako já a že se vám makramé andělka bude líbit. Pokud budete mít jakékoliv otázky, neváhejte se zeptat v komentářích. Tady máme korálky, které použijeme na hlavičky. Taky podle toho, jak se nám to bude líbit. Ups, a je to živý. Buď to s obličejíčkem, nebo úplně naholo. Tady z tohohle si teďka musíme namotat. Si ustříhnu jedno další, kde jo, použijeme a rozděláme, aby jsme mohli provléct hlavičku. Vezmeme si drátek, který nám projde tou korálkou, a pěkně to navlečeme. Tak. Jaj. Tak. Děláme suk. A provlečeme. Takhle to máme nachystaný. Vezmeme si dvě barvičky, které takhle provlečeme a zavážeme.
máme andílka. A teď si vezmeme desku a krásně si to počešem. Tohle si ustříhneme, to máme stejný, dá se to pryč. Tohle taky, dá se to pryč. Rozčešem. Tak, rozčesaný, krásně. A musíme si udělat křidýlka. Křidýlka uděláme následujícím způsobem. Jo, pardon, že si tady prvně uděláme suk, jakože ručičky. Jedna ručička. Zamotáme. Ustřihne. A takhle uděláme křidýlko. Zavážeme. Teďka dáme křidýlko. Jo, to je takový jako ztracený suk, který se ustříhne. Lakem na vlasy, ušplícháme a zafixujeme.